Květen 2021 a po dlouhé době opět vyrážíme na motorce směr severní Itálie a potom přes Trst se přemístíme do Chorvatska, město Šukošan, Zlatná Luka, Marina a s dalšími přáteli vyrážím směr Kaprije a Vis, město Komiža. Tak hlavně kolama dolů. Máš zpoždění, kámo. Máme před sebou ještě 600 kilometrů. A no. Dobře. To jsme si nemysleli teda, že tady bude takovejhle mazec. Rakouský Alpy. Přijeli jsme sněhovou vánici v Rakousku a děláme si čaj. No a valíme ho dál na Itálii. Tak snad bude lepšejc. Ale je tu krásně. Milan suší ponožky. Přes hory, přes řeky jsme se dostali do Chorvatska a přes Itálii. No a jdem se vykoupat. Tam na tu plážičku.
Motorku jsem zaparkoval v Marině a s kámošem jsem se rozloučil. A převzali jsme loď a dneska nebo zítra vyplouváme. Počasí nám moc nepřeje. Zatím. Bude líp. Marína v Sukošanu. Pěkný fičák. Tak to je ta naše kráska. Starší loď, ale obrovská. Ostrov Kaprie, snídáme a přemístíme se na ostrov Vis do města Komiža. Hele, máš to tady, vole. Pětka. To je banda ožralů. Mají dobrý cukr, no. Zdraví kluci. To je můj. Málec, málec. Zadarmo se nezíská, stolko každý líská. Teď se blbo. Naopak, a jít do pravda, za 100 let se každý bude ptát. To je, z čeho se dělají krovy, vole? Smrk? Jo, to jo, ale kurva, je to vymrdený. Celý ne, potom. Ne, to je špatně. Víš, jak bude drahý materiál, jak si mi budou děkovat, že jsme se smrkuli, vole. Budeš vydírat, nebo? Ty vole, já se s tebi čekám, a dobrý. Hrabe, vole. Hele, kulturista za volantem. Já jsem říká jinak, já se nemám kresu. Ahoj, ale... Co říkáš na výlet? Nádherný. Přišel si o krásný 3 roky. Musím říct, o tom chcete mi nebo dobrý ještě něco. Dobrý. Mělo všechno. Primošter na obzoru! Ha ha ha.
pojď, vole. Dělej, Karadino. Počkej, že jsi nám rozprcal ty sípky. On mi dá dva kinedriny a vy děláte jak no jasně. On tě zachránil život. Tady zachránil vás, vás nepobudu. Čiže máme na palubě doktora. Je to doktor Korná. Ne, vole. Ty role, kde jsi? Ale nevyhle jsou nejdu, vole. Když jsou tak, tak je. Když se dali kusy vyštěkovat. Ty už, chlapi. Budeme říkat, že existuje video. To je svatá trojice, ty vole. Hele, co jsem našel? To je skvělý. Piču, ale... Takhle, se rovná si do osu. Není, není, není. Není už to není zvoje. Co? Kurva. Zaber! To je čurák, socialismus. Počkej, ne. Pojď, Peťo. Hop. Ještě. Jarlaj, přijde. Vytlač. Jep. Tak, dobře. Na tu mikinu to nejdáme. Vy jste máte krutu, ne? Neumí, jestli dělat pomoci. My jsme podle. Já nevím. Neumíme, jo. Česká obec v Česku. Takže bychom to dali na rybník, ale to by čuměli. To by čuměli, všichni. Hoďte, hezky říkám, k nám se dá dole. Tak. Nevím, jestli takhle. Česká. Artist. Jo, snažíme francouzsko to ty. François? Oui. Oui. Panoušku, na Karlově. Nazdar. Na polské přečky. Laktama nahoru. Zavky. Nefilmuji, jak jim padají ty cibulky.
Hranice v Trogiru. Proč se to udělal? Výborný. Takhle. To ugrilu každý debil, vole. Záleží, kdo to nakládal, že jo. Znám ho. Znám ho. Taky no. To jenom ty můžeš jít do jeho baru. Jo. A koukat po jiný. Tak dobrou chuť, kuci. Díky, díky. Pojď se na to platí. Já jsem se zaparkovali. Fender naštěstí pašinou největší bohu, že tam šel. Spožízal je, teda. Nebo ty půjdeš k tomu, nebo ne, Pando. Po dramatické plavbě za velkého větru a vln jsme konečně v Maríně ve městě Komidža na ostrově Vis. A jdem na pivo. Jaj, máte se? Musí trošku zjebat, aby si fungovala, pak si funguje. Jo, to nejsi se na půl hodiny dřív, ta večeře, ale... Yeah.
To je romantičný. Romantičný. Nebetičný. Až to bylo takové oblouky, aha. To je oblouk, víš, co to je oblouk? Má to říct, točíš. Já ti to řeknu na žutnýš. Je to zase na lokomotivu, každopádně. Jasně. Otočku udělej. Ládnu otočku. Ládnu, košulka má to ládna. To nie je skládna. A jednu nohu tam. Teď ho zavři oči a zkoš tam. A řekni, i když se málej, tak po nálej. Jo. No tak nějak tak sedím. Ale tady si píš. Ta se mi moc líbí, to jste dobře vybrali kluci, že? Co je to ten oblouk? Moje čandom, no, tak to jsme v tady podniku hoši, tak nějak jsem si to myslel. Ty jsi si vzal nápoja. Mal vás jenom, ty právě. Grašovina je taky dobrá, taky dobrá. To je dobrý. Nemá tam něco jiného ještě. Už se rybu a ty. Ne, ale ty měla. Každý mi tři brambory jenom. Vyfoď to, koska v ledu. Koska ve skluzu. Dobrá ochutnání. Tak. Chceš tu zeleninu? Ne, ne, já mám zeleninu. Na vzáli. Ale je dopluli jsme v pořádku, kluci vyjíždějí z Mariny a já za chvíli za nima. Tak čau!